Vážení snoubenci, v životě člověka kromě běžných denních starostí a radostí jsou tři vážné, celé věky se opakující okamžiky. Jedním z nich je i společný slib muže a ženy, slib jít věrně cestou společnou, cestou manželství. Dnes přicházíte v tato místa, abyste podle svého svobodného rozhodnutí nastoupili cestu dobrovolného manželského společenství, které přináší podstatnou změnu ve vašem životě. Od dnešního dne vytvoříte manželský pár, jehož soužití je podmíněno vzájemnou láskou a úctou. Važte si jeden druhého, jak to pravé manželství vyhodí. Kdybych měl Honzu shrnout jedním slovem, tak za mě to bude určitě frajer. Za mě je to prostě bojovník tělem i duší. A myslím si, že z něj bude skvělý manžel a skvělý táta hlavně. A myslím, že o Darče není třeba co mluvit. A myslím si, že je to prostě skvělá, chytrá, hezká holka, která je šikovná, pracovitá, dokonalá. Mohla by chodit včas, ale to je takový detail. Dejte se, hlavně si to užívejte a hlavně si užijte ten dnešní den. Na vás! Na vás!